Podržíš? Hej, to je mega. Pojď toto tam nasypeme na kytku. No? A teď děláme takovou z toho kytku. To je hezké, to se nám povedlo. Ty si ve svém. Správně, co to udělá, když... Drž. Wow, to se nám povedlo. Počkat, správně to na to nás. Ten tu máš like, to je lepší. Neboj se, já to